Dneska ukážeme naši besedu. Přijela jsem doktorka paní Šepsová a poví nám něco o sametové revoluci. Neplatí, tak si to vyřídil potom s tatínkama. S tatínkama v sobotu, když se setkali někde šli třeba na zábavu nebo podobně. A bylo to. A pak jsem se přestěhoval do většího města, už jsem chodila do školy, která byla už větší. No a protože mě strašně bavilo ve škole, mě hrozně bavilo se učit, tak jsem se znala s jedním pánem, který se jmenoval Miloslav Vašina a on nesměl, byl to farář evangelický českobratrské církve a nesměl farářovat, protože neměl souhlas. To prostě bylo tak, že když jste se někomu tenkrát komunistické straně nelíbili, tak vám nedala souhlas, anebo jste nemohli třeba studovat. Z mého okolí byla spousta dětí, které v 90. Takže oni několik let vůbec nevěděli, že tam mají odprospekt. A teď si vemte, že jste třeba, že se bavíte Ruskou o něčem, že jo, no. Nebo už si povídáte a teď vás pořád někdo poslouchá. Někde se tohle rozhodli, že jsem pozvou ty Rusy a ty tady byly vlastně až do roku 89 nás okupovali. Tady byly mimo ní kousek. Neuměla jsem fyziku. Všechny uměla líp, tak mi strašně bavila astronomie, tak jsem to. Ale fyziku jsem prostě nějak nezvládala.